Nevystrkuj tam tu hlavu, Magore! Chceš dostat další? U tvojí mámy! Oni jsou v té dírce. Tou dírkou ve skříni střílí. Jak je tam ta dírečka? Dobře ti tak! Co jsi udělal vůbec? Co jsi udělal? Places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. The tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown. Sorrow, no tomorrow, no tomorrow.